Jdu si pro jednu zásilku. Tak vás vezmu sebou. Je to tady. Takže, máme tady volant. Já totiž poslední dobou dost jezdím různý F1, BeamNG a taky Eurotruck. A říkal jsem si, pojďme si k tomu koupit rovnou volant. Takže ho máme tady. Já se ho pro vás rozbalím, nějak ho vyzkouším, otestuju. Uděláme to trošku jinak, než to děláme normálně. Otestuju a řeknu vám, jestli se ho koupit nebo ne. Let's go. Tak jo, teď jsem pro vás pár dní testoval ten volant a my se jdeme podívat na to, jak to nakonfigurovat a jak vlastně funguje. Takže máme tady tenhle ten konfigurátor, vlastně hned jak to otevřete, tak je to takhle. Jmenuje se to Hori Device Manager for Xbox Series X/S. Tady vás chci jenom ujistit, že tohle nenechte se zmást tím Xbox Series. Funguje to i na počítač, tohle mám na počítači normálně, takže v pohodě to funguje. Když připojíte ten volant k počítači nebo k Xboxu, stáhnete si tuhle aplikaci, tak vám tady vyskočí váš volant. Na ten kliknete. Nechci, aby vás zmátlo tady tohle, že tady mám F1 Eurotruck BeamNG. To jsem si jenom přejmenoval, prostě můžete jít sem a change name a můžete tam naklikat, co chcete. Já si tam nechám F1, protože jsem si ty jednotlivý profily uložil vlastně pro jednotlivý hry. Teď vám ještě vysvětlím mody a profily. Tady dole můžete vidět, že máme mod 2. Co to znamená? Mod 2 je vlastně kompatibilní s počítačem a mod 1 s Xboxem. Takže prostě na volantu jednoduše přepínáte mezi modem 1 a 2. Podle toho, na jaký platformě jste. Každý z těch modů má 4 profily, jak tady můžete vidět. Tak já už jsem se tady nakonfiguroval 3. Vlastně jak přepínat mezi těma jednotlivýma konfigurátorama si řekneme až za chvilku. A tady můžete vidět, co je všude nabindovaný, co je to za čísla, co to všechno dělá a tak. A potom tady máte takovýhle sloupeček, kde vlastně máte, že si můžete přemapovat úplně ty tlačítka, můžete to testnout, že vlastně když teď klikám na Ačko a můžete vidět, že to tam ukazuje to A, což je dobrý. Funguje. Potom tady máme nastavení celkového toho volantu. Volant má vlastně 270 stupňů otáčky. Prostě s ním otočíte 270 stupňů. Můžete si nastavit, jestli to má snímat vlastně jakoby do těch 270, anebo že prostě otočíte volant do 180 a v tu chvíli už prostě nejde zatáčet jakoby dál. Nevím, jak to úplně vysvětlit, prostě ta hra, když jdete za těch 180, tak už točí jakoby, netočí to podle té síly toho volantu, takže přímě bych vám doporučil třeba na Eurotruck nebo na takovýhle jako hry si nastavit těch 270. Dlouho jsem nevěděl, jak se to nastavuje, ale nastavuje se to vlastně tímhle, že klikáte na to, že takže tak. Potom tohle, přímě nastavil jsem to třeba půl hodiny až hodinu, takže na každou hru to prostě musíte nastavovat a zkoušet a tak. Podle mě nastavení na Eurotruck, podle mě to je ideální, může to být i lepší, ale mě to stačí, takže tohle jako o volantu. Pak tady máme pedály, který vlastně můžete nastavovat senzitivitu toho pedálu, jestli to prostě začne, když to začne snímat, že prostě jdete na levej pedál, prostě šlapete, tak buď to jako musíte zmáčknout pořádně, abyste to zabrzdili úplně, anebo třeba přibržďovat, prostě musíte to nějak nastavit. Já jsem to na Eurotruck nechal v normálu. Tohle je všechno vlastně z toho konfigurátoru. Já si jdu předělat volant a řeknu vám, jak se to všechno ovládá a tak. Takže jdeme na to. Tak jo, v téhletý části tohohle videa se ten zvuk ještě víc pokazil a nechtěl jsem to úplně celý titulkovat, takže vám to tady nadabuju. Samozřejmě za všechny tyhle ty problémy se omlouvám, už jsem to opravil a doufejme, že už se to stávat nebude. Takže, tohle je ten volant, tady říkám, jak dole na zemi máme pedály a otáčím volantem. Jak to funguje, vzadu máme pádla, jo, nahoře máme 4 tlačítka, který vlastně se dají asi nabindovat, jenomže
když je nabindujete, tak ty krajní jsou jako pedály nabindovaný a ty jakoby víc uprostřed se vlastně dají nabindovat, ale ty krajní jsou nabindovaný jako plyn a brzda. Tady můžete vidět právě, jak já to jako dělám, že vlastně používám jenom ty tlačítka. Potom, jak přepínáte vlastně ty módy různý, tak je to vlastně takovou ikonkou se složkou, to asi má být, a tam překlikáváte mezi módama. Můžete tam vidět 4 různé barvy, modrá, bílá, zelená, červená. Na modrý mám já třeba Eurotruck, na bílý mám BMG, na červený mám F1 a takhle to můžete přepínat. A tady vlastně ukazuju, že je to fakt jiný, to otáčení, když přepínám mezi těma různýma módama. Ano, dostal jsem tam pokutu za jízdu na červenou a za chvíli se ještě vybourám. Právě teď. Tady říkám, jak jsem hodně špatný v Eurotrucku a říkám, že mě to baví a to je pravda. A tady říkám vlastně, že ten volant nemá force feedback, což znamená, že když zatáčíte, tak vám to vlastně nevrací jako tu sílu, kterou do toho dáváte. Je to vlastně, force feedback funguje jako když auto nemá posilovat řízení, že prostě to jde těžko otočit ten volant a tady si to můžete různě nastavovat u těch dražších volantů. A jestli si máte koupit tenhle volant, pokud hledáte volant, který vlastně odpovídá okolo těch, pod ty 3000 korun, tak myslím, že to je ideální volant a je dobrý, jak je vlastně kompatibilní a jak vlastně můžete ho propojit s Xboxem, ale zároveň i s počítačem. Je i možnost, že si koupíte volant, který jde s počítačem a s PlayStationem. Takže tak, já osobně tomu volantu dávám 9 z 10, protože myslím, že to je dobrý volant. Jediný, co mi tam trošku chybí, je ten force feedback, ale ten je hlavně u těch dražších volantů. Takže tak, já doufám, že se vám video líbilo. Ještě jednou se omlouvám za ty problémy s tím zvukem. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a my se uvidíme u dalšího videa. Čau čau.